Dneska si ukážeme, jak vyčistit přední můven brzdy, kterými v předešlých videích píská. Já jsem to nedělal už dlouho. Nejdřív si vyháčkem přední brzdu, potom si odšrubem náhon tachometru. Použijeme 17 klíč. Tady je středící ta, která mi padne. Tak. Tachometr je venku, vytáhneme si brzdy, lanko. Tak. No a je to naše. Tak. Mechanismus je takovejhle. No nikde. Tady, tam vypadla. Středící. No. Tadyhle je tachometr, nehnanej tady. Pozor, aby vám ty zobáčky padly tady do toho. No. Nepůjde takhle. Takhle zapadne. Je to tam, taky už jenom a je to. Teď si zapojíme tachometr. Yeah.